Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Outworld Warhammer 2 a z našeho let's playe za ještěry. Verbujeme, chystáme se na útok proti Skavenům v Teotikvě. A říkal jsem si, že bych asi mohl přesunout nějaký jednotky, aby teda Krogar nečekal na nějaký moc velký posily, tak přesuneme některé jednotky k němu od Silendura. A přesuneme mu... Přesuneme mu tyhle ty nový skinský průzkumníky. Tak. Prostě skinky mu tam přesuneme asi, tady necháme. I když já bych mu mohl... Co já verbu? No já verbu ještěry, tak ještěry tady necháme. Přesuneme skinky nějaký. Nebo že bych tam dal i dva regimenty ještěrů, takhle. Po pěti. To se tam nevleze, protože verbu... Počkej, počítaj si tyhle čtyři? No počítají, když je to 14, že jo? Protože tady jich je 10, ok. Takže jo, to se tam vyjde. Dobře, mě na jednotek. Super, tak. Paráda. Postavit. Co postavit? Tady nemáme peníze moc, takže tady asi nic, protože tady nic víceméně nemůžeme. Jediné, co můžeme postavit, jsou zhruba tyhle budovy, které jsou fajn, ale já je postavím tady, protože to stačí na úroveň 3, takže tady budeme mít zásobovací tábor skinků, růst a doplňování ztrát, což se hodí a odemkne nám to technologii. Tak, výborně, tak. A. Tam, to je vše, jdeme dál. Budeme se muset podívat na nějakou diplomaci ještě. Oh shit. On na mě útočí. Krysa si nějak věří. Ty kryso, blbá. Haha, budeš poražena. Vlastnost přísný, paráda. Ještě prvé teda diplomacie. Vztahy jsou... Jsme na tom dobře. Oreonští a můžeme s někým ještě obchodovat už s nikým. To je škoda. Tady bychom si mohli něco... Nemohli nic, evidentně. Prý bychom nemohli nic. Strpaslíky také nic. Oreonští, lučišníci, přístup pro vojenské jednotky. Úplně asi nepotřebuju teďka. Ale zhoršuje se nám vztah. Tak to vylepšíme trošku a... S tlakvou. U tlakvy je velká šance na konfederaci. Jo? Jenže problém je, že člověk nabíde strašně rychle území a pak bojuje s klanem Mors bojujeme, ale pak bojujeme ještě s Nekrachem. Bratrstvo Nekrach. Jak se to jmenuje? Nekrarch, který je tady a úplně nemáme ty síly, protože oni jsou 50 druzí, jak se jich zbavit. Jo, my jsme první v síle a přitom máme jednu silnou armádu a zbytek jako takovou ani ne poloviční pomalu. Takže já s nimi můžu dát vojenské spojenství, ale ono mě to bude nutit vyhlásit válku jim a to já úplně teďka nechci. A hlavně ani tu konfederaci se mi nějak nechce dávat. Vzhledem k tomu, že budeme muset se jim, že budeme mít tu válku, myslím, že nebo nebudeme mít tu válku, my nebudeme, budeme, nebudeme, jak to sakra je, když se s nima spojíme, teď nevím. Jo. Proč to zase obešel? Blboun jeden. Jo, to je ale jenom... No, my se vrátíme asi zpátky. Protože tahle druhá armáda se mi taky nelíbí. Bychom byli schopni asi porazit. A kde seš? Tady seš. Ale co kdybychom zkusili blokovat armádu? Úspěch, paráda. S tímhle se sbírají zkušenosti tak krásně. Až mě to štve. Dobrý, jdeme dál.
Uvidíme kam až a jak moc daleko se pohne. Podzemní stezky, to bude velká bitva, to bude velká bitva, to bude strašný masakr. Ojojoj, ojojoj, ojojoj. Co ty zelenokošci tady? Co tady chtějí? Ty mají blbý ta v tím průsmyku přirozený ztráty, když někam jdou. Tak jo, no. Počkej. No, měli by být součástí, ale já tomu moc nevěřím, takže... A ono to ukazuje, že jo. A to si radši ujistím. Tak jdeme na to. Vomík. Vomík a stretch. Proti Krogarovi. A Silendurovi. Silendurovi. Wow, docela jednoznačný. Což je tak nějak jako asi pravda, protože my jsou v podzemí. To je podzemní bitva? Jsou v podzemí? Fakt, že jo? To je ještě větší masakr. V tom případě. Tak se načtí taky dneska, to je hrozný. Proč tak trvá? Je to podzemní bitva. My si to vybojujeme, proč ne? Proč ne? Bude masakr. Jdeme na to. Jdeme na to. Počty jsou tak nějak... No, nejsou vyrovnány. Oni mají početnější jednotky vzhledem k těm otrokům tam, ale... Ha! Ani dva regimenty otroků se nevyrovnají regimentu ještěrek. No, možná ani regimentu skinků. No, skinků možná, jo. Ne. Ne, to asi ne. Těžko říct, jestli by dva regimenty otroků. Asi by dva regimenty otroků neporazili regiment skinků. Myslím si, že ne. Tak, posily nám přijdou tady. Dobře, tady nemá víceméně výhoda proti velkým. Dáme tohle. Tady vyloženě asi není co řešit. A uděláme to, uděláme prostě čelní útok. Ale já je posunu s tím, že na čele bude Stegadon. Tak, to je naše takové beranidlo. Krogar bude také na čele, on má se, Krogar má 7650 života, ne, to jsou kopíníci. 3,5, no proto. Tak a Kroxigoři by mohli být někde bokem. Skinčtí průzkumníci, ty mají největší, nemají největší dostřel, kdo má největší dostřel, 80. To je taková pohyblivá jednotka, to je fajn, to necháme tady. Oštěpaře dáme semhle, skinky, tak. Vás dáme semhle. Tak, vás dáme sem, sem. Tohle možná bude stačit už. Ne, si dám srandu. To stačit rozhodně nebude. Tak. Ještě jednoho štěpaře dáme sem. A vás dáme sem. Kinkové. Zahájíme bitvu a vrhneme se vpřed. Dorazili mi posily. Necháme je si úplně sadit. Co vy na to? Nebudu s tím dělat nějaký příliš velký caviky. Kde mám druhý posil? Ještě bych měl mít jedny, ne? Hmm.
Jo, do prky. What the fuck? What the fuck? Jako fakt? Jako what the fuck? Fakt? Co to je? No do prkínka. No, musíte bojovat na blízko zvěši. FPS se trošku umíraj. Trošku hodně teda. Ale masakr. Už utíkaj. To jsem nějak nepochopil tohle. Jo. Tolik Skavenů moje FPS nezvládá, teda můj počítač nezvládá. Umřel úplně. Tak jo. My jdeme, pokračujeme. To je trošku velká bitva tohle. Wow. Jako trochu velký lagy, no. Zvlášť, když se snažím označit ty jednotky, tak jsou slušný lagy a posunout. To video asi nebude úplně v nejlepší kvalitě. Ajajaj. Co prosím? A by mě zajímalo, jestli to je tou převážně tou podzemní bitvou, protože třeba za bestie některé ty mapy, zvlášť přepad, byl naprosto nechutně optimalizovaný. Prostě 20 FPS, na rozdíl od běžných 40 třeba v bitvách. A tady by to teoreticky mohlo být to samý, ale předpokládám, že to bude asi ten počet jednotek, který je tady teďka teda obrovský. To byl zajímavý řev. Musíme se dostat asi vpřed. Ej, na kopeček. Tak, jdeme. Jak jsme na tom s vitalitou? Svěží. To urychlíme. Teďka máme 60, no, když nečumíme na tu krysí armádu, respektive když ta krysí armáda zmizela z dohledu, tak je to super. A označíme si. Neoznačíme, protože to prostě nejde. Tak. Už bylo pomalu lepší to asi vyřešit automaticky. Zuřivý Stegadon uviděl z vlnu krys. Vlna krys se rozprostřela před zuřivým Stegadonem. Ale jako správný ještěrák kolem něho jdou. Ha! To vám nepomůže, ale... Proběhne. Zase se vrátíme, ale... Útok. Jdeme. Útok. Ha, ten tam běhá skrz ty regimenty jejich. Tak. Zautočte na ně, vy to obejděte. Vy to obejděte. Tak, budeme zapojovat i tohle. Můžeme zkusit takhle. Takhle. A... Takhle. Výborně. Hm.
Silendure, proč jsi tady, prosím tě, můžeš mi to vysvětlit? Dobrý, kde je Stegadon? Stegadon už je udýchaný. Ty krásu, ty tam v obležení. Wow! Do prkýka. Ale Kroxigoři dozad. Vy sem dozad, vy sem dozad. Vy sem dozad, tak. Vy zapte tohle. Ty vole, to je Kriste nechutný. OK, tady jsme dobojovali. Tak, pojďme. Už je to plynulejší trochu ten začátek. No, trochu, je to furt stejný. Furt je to 30 něco FPS. My máme Stegadona. Velmi unavený chůdáček malinký. Tyhle, to se nedá sledovat tohle, to je tak zasekaný. OK, jdeme semhle. Tak, kde máme krok toho? Ten je vyčerpaný, jo? Dá ti vitalitu? Nedá. Stáhni se, kamaráde, stáhni se. A ty jdi místo toho, Stegadon. Stáhni se, pojď, jestli můžeš. Vy přepněte a... No, nepřepínejte, tam není kam, byste se vlezli. Spotřebovali munici, hoďte to na ně, vy tam asi nemáte kam úplně naběhnout, tak pojďte sem, hlec. Zautočte na ty noční běžce. Ty vole, jak utíkaj. Tohle je masakrózní bitva. Wow. Takhle si nějak představuju ty výjevy v těch knížkách. Utočí ty vlny těch Skavenů. Ty kráso. Co to tady schytává? Zautočte na noční běžce. Zautočte na ně. Tak, s kým dejte dávku. Vy na ně palte, vy je třeba pronásledujte, proč ne, vy jste unavení už úplně. Byste mohli zautočit na ten zbytek. Ten tam bojoval tyhle asi s 10 regimentama a neutrpěl skoro žádný zranění. To samý Stegadon. Neskutečný. Oni se nám budou chtít zpamatovat, ale to jim nedovolíme. Takže ještě uděláme protiútok. Ještě takhle. Máme tady někoho ještě volného. Vy jste vyčerpaný. Vy jste v pohodě. Pojďte. Wow. Tady je to docela blbé. Zautočte na tenhle bok. Vy jim pomůžte tady. Tak. Vy zautočte sem. A vy jste v pohodě, pojďte. Tak, sem. Vy máte munici ještě jeden. Tak, vy máte co? Velmi unavení. Stáhněte se. Co vy? Vyčerpaní, stáhněte se. Tak, tady bych chtěl mít ještě nějaký jednotky. Zapte toho hrdinu. A vy se vydejte vpřed. Na pomoc. Tak, útok. Ne. Proč to neudělá ten oblouk, sakryš? Nevadí. Oni se ještě snaží bránit, to je neskutečný. Skaveni docela... Jsou schopní sice utíct brzo z boje, ale zase se rychle do něj vrátit. Ta jejich urputnost je téměř až obdivuhodná, ale jenom téměř. Konečně. Jsou docela rychlí ty skinkové, ty krása, ty jsou fakt rychlí, kolik mají rychlost? 46 oproti Skavenům, 47, ne, to je velení,
48. Okay. A tak. Krysáci malí, to je jasný, že budou rychlí, ale... Dobrý, to už stejně nestíháme pochytat všechno. Rozhodné vítězství. Ztráty jako prase ze strany Skavenů. Kolik my jsme měli vůbec rozmít? To je jako... To byly podle mě ty obránci, kteří si tam objevili uprostřed jejich výsadků, což jsem nepochopil teda, jak je to vůbec možný. Jak je to vůbec, jak to bylo vůbec možný? To byla tahle jednotka. Posádka sídla. My jsme vůči... Oni měli o 1300 jednotek, o 1300 vojáků víc. A my jsme ztratili jenom 241. 10% je slušný a doplní nám to většinu jednotek, tak to beru. A my hnedka dorazíme nějakou armádu. Teda doufám, že dorazíme nějakou armádu. Myslím, že byla úspěšná. Jo, váleční zářce. Odměna požehnané tření, požehnané... Dobře, můžu. Já můžu verbovat. Počkej. Tři můžu. Nestojí to ní. To jako kdykoliv, nebo jenom tohle kolo, nebo... Cestovalý, ty určitě potřebuješ rychlost, kamaráde. A... Tebe asi... Hele, já si myslím, že on úplně nepotřebuje podporovat tu armádu zatím. Ani nepotřebuje podporovat sám sebe zatím. Takže já si myslím, že mu... tam tady nic musí, jo, není totiž. Velikost aury velení, vliv perení, velení. To je moc. Jestce nemáme. A jo, tak to je dobrý, tak to dáme tohle. Tak a můžeme je dorazit. Tak, to už děláme automaticky, to nemá cenu bojovat, jednak se to seká jako blázen a jednak je to jasný, takže... Takhle, paráda, 90 jsme ztratili. Budeme doplňovat ještě, protože chci jít. Jo, takže to dělá tyhle ty značky pouze po dosažení nějaký velikosti té bitvy. Okej, můžeme ještě? A vypadá to, že můžeme, takže dorazíme i tohohle parchanta. Šife se ujal velení po smrti všech vůdců Skavenů. Tady už nebudeme asi doplňovat 0% hlavně, ale vezmeme si zkušenosti pro jednotky. Krása, to se mi líbí, Dáme mu teda tohle z toho. Aby se neřeklo, tady jako úplně náklady a verbování jednotek minus 3%. Tohle beru. Děkuju. Se mi líbí. Tak a my zautočíme na Teotikvu. Příštích asi kolech. Máme nějaký penízky, takže vylepšíme sídla. Hadí pobřeží. Má cenu vylepšovat hadí pobřeží teďka. Nebo raději postavíme něco v tomhle smyslu svatyně prastarých. Sotekův obětní oltář, neposkvrnění zkušenost pro příjmy ze všech budov v této oblasti, veřejný pořádek, neposkvrnění. Veřejný pořádek máme dobrý. To je drahý, to je 4000, to mi sebere všechno v podstatě. Co je tohle, odemyká technologii? To můžeme postavit nějakým malým tom. Ticho buď.
Co tohle? Geomantický pilon. Odemyká technologie, nelze postavit v menších sílech, jasně. Posíl geomantického sítím, ale nepřímo vylepší příkazy. Příjmy ze všech budov plus 10% v této oblasti. To vypadá docela solidně. Protože jinak na výběr máme leda postavit nějakou něco na jednotky. Jak se teďka profilovat víceméně? Rychle vybudovat velkou silnou armádu? Otázka, nemůžeme mít jednu armádu, budou třeba dvě velký silné armády. Hele, postavíme tohle, toto je jezdectvo v podstatě, tak uděláme to takhle, postavíme to, počkej, a počkej, ještě. To je level, to je úroveň 3, já to tady nemusím stavět vůbec. Blbost, já to tady nemusím stavět. Víte co? Já vylepším zatím tohle, tak budeme to hrát takhle, vylepšíme tohle. Agenta pošleme sem, ukradneme technologii, třeba zrychlíme, neúspěch, nic, nevadí. Aspoň vylevelujeme, dáme konec kola. Zabereme příští kole teotiku a to bude tak všechno pro dnešek. Zrychlíme. Ale už verbuje novou armádu. Jenže to ani nestihne. OK, splnili jsme úkoly, spoustu úkolů. Zabij 500 nepřátel, to myslím, že bude. Co mám ještě za úkoly? Obchodní pakt s Orion. Počkej, zkusím ještě. Jestli to tady máme. Nemáme, já se musím prvé spojit s Tlakvou, abych s ním mohl, protože oni jsou. Nejsou tady. Tak nemám přístup. Mama. OK. Co je tady? Jo, dobrý. Tak. Já možná zautočíme rovnou. Asi nemá cenu vůbec řešit asi, že jo, co? Ne. Nějaké ztráty byly, ale to vůbec nevadí. Tak, obsadíme. Paráda. Nový úkol, sídlo obsazeno. Počkej. Bitva, kde je? Kdypak máme tu? Bitvu. Nemáme. Ještě možná skrytá, nebo je někde jinde. Nevadí, každopádně. Tohle bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Tykva. Co tady postavíme? Nemáme si se moc peněz? Nějaký penízky máme. Vem tady, už to nová provincie, no, takže musíme. Musíme postavit nějaké jednotky, ale asi by to chtělo tohle, aby mi to doplňovalo rychleji ztráty a zvedlo to růst. Pro teď. Tak. Bude dobré. No, necháme to být, protože já bych zase hrál dál, bylo by z toho 40 minut a to si nemůžu dovolit. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a ze Show Let's Play za Žešťary a my se jak už uvidíme někdy příště. Tak čau.